Všechno se odehrálo u této autobusové zastávky. Celý incident trval jen několik okamžiků. Na zastávce čekala na autobus rodina, asi 7 lidí. Tohle je sestra mrtvého muže. Tvrdí, že jel kolem cyklista a skupinku nejprve slovně a potom i fyzicky napadl. Já jsem ten muž ani neviděla. Najednou všichni potom se bratr z té zastávky se najednou rozešel, šel do prostředka silnice. 41letý muž se s bodnými ranami skácel k zemi. Snažila se mu pomoci dívka, která má zdravotní školu a šla shodou okolností kolem. Vlastně jsme prováděli na místě první pomoc až do příjezdu rychle. Pak ženu vystřídali záchranáři, bylo už ale pozdě. Obodl dvakrát. Ten to nepřežil. Na místě zůstaly další dva zranění. Lékaři je ošetřili. Nikdo zatím přesně neví, jak se celý incident stal. Místní tvrdí, že mohlo dojít k hádce jen mezi lidmi, kteří čekali na zastávce. Vypadá to tak, že se mezi sebou pobodali. Všichni, co tady u toho byli, tak vykládají, že tady pořvávali, že jako opilí zřejmě byli. Vraždu teď intenzivně šetří jihomoravští kriminalisté.